Ahoj, tady je zase zpátky Jiri, no. Tak hned se vrhneme na tuhle hru. Zase jsem si tady udělal, no. Já tam ještě pořád mám. Já jsem si to tak nastavil a asi si dám login a budu mít i speciální skiny. Vlastně, jak žerete, tak budete dostávat peníze a za to teda zalezili peníze a když za ty peníze si kupujete skiny, to si asi dneska uděláme. Yes! Jupi! Tak to bylo takový dobrý. Já jsem tak... Když je to sežere, to tak hned rádi. Jogi. Jamajka, pojď. Jamajka. Ne! Ach jo. Já je sežeru. Hned minulý díl bude trošku takovej divný. A tenhle už by měl být zase normál. Juhu. Takový nachytám. Kalu si myslel, že mnou nesežeru. Když to sežeru, ale já ho sežeru. Je Jamajka. Pojď. Je jeho jedna. Jamajka. A co nego? To je super, že to znáte. No, já si udělám mají. Já třeba jo. Cože? Botu. Si. To morda zrovna lákala, jela. No, se to přežije. Jamajka. Ne, přesně, já jsem ho měli. Jamajka, je blbým vedení. Jamajka, je blbým vedení. No, ne. Ne, blbl mi to sežilo. Já jsem měla. No, to by mohlo být dobrý. No, nechám to na příště. Jsem hodnej. Mama, Políně. Mama, slyšel jsi třeba tohle. No, tak jdeme tady, moji. No, pocit, já jsem hodný žráč. Hungry. Kdo to slyšel? Nežeš, nejlepšího jim neuj. No, jdeme. Aliance. Jo. Serbiali. Ježíš. Že oni jednou nevidí, že by mě někdo nakrmil. Pojď kámo, se kámo, už jenom nejsme. No, a už je něco žila. Tak dáme na bakil. No, neštěstí mi to přešel. Ty jo. Zvládne. Ty budy Sonic.
Teďka se drž kopa ticho. Nejdeš, Indiana. Já jsem odklíčený, ne, nejsem. Od sem. Tohle době. Mám. Pojď. Proč Franca? Franca, jseš rebel. No. No. Co nás čeká dál za pastičky? Ještě žijeme. Ještě žijeme. Double kill. Tak, jdeme na to. Hej, pojď sem. Nemůže. On je tady. Pojď sem. Počkej. Vojáku. Jsem hodná příšera. Co si to chceš, jak to vám? Nemůžeš. Pojď to chyt. A pojď. No! Tady já jsem tuhle kuličku. Haha! Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, zanechte lajky nebo odběry a... Čau.